Vítejte u podcastu Nemoc není bezmoc, kde pro vás přinášíme rozhovory s odborníky na nejrůznější medicínská témata. Jsem Marcela Koudelková, průvodce na cestě za lepším porozuměním našemu zdraví. Jak mnozí z vás víte, vitamin D má klíčový vliv na imunitní systém, kostní zdraví a může hrát roli i v prevenci některých typů rakoviny. Ale co je pravda a co je mýtus, tak to nám poví náš dnešní host a tím je opět paní doktorka. Silvie Špitálníková, která pracuje v nemocnici Havličku v Brod a specializuje se právě na endokrinologii, diabetologii a vnitřní lékařství. A je také vedoucí lékařkou endokrinologické ambulance nemocnice Havličku v Brod a taky se stará o pacienty v ambulancích v Hlinsku a v Chotěboři. A já tě moc vítám u nás v podcastu a jsem ráda, že jsi zase přišla. Vítám dobrý tě. den. Ahoj a dobrý den. Naším dnešním tématem je vitamin D a já se rovnou zeptám, jakou hraje vitamin D roli v našem těle a vlastně jaký je význam, protože se o něm hodně mluví dneska, o tom vitaminu D. Je pravda, že o vitaminu D se dnes hodně mluví, ale přijde mi, že jeho význam není stále doceněn. Je to něco mezi vitamínem a steroidním hormonem, a má vliv na především na obrany schopnost, tvorbu a kvalitu kostí a to celoživotně. Dále na inzulínovou rezistenci, což je hodně podstatné vzhledem k civilizačním chorobám a v podstatě tím vlivem na obrany schopnost zasahuje do strašně moc oborů medicíny a ovlivňuje hodně onemocnění. Například autoimunitní choroby, onkologické choroby a vše, kde imunita hraje podstatnou roli. Mm, to je opravdu velký záběr. A když je tak důležitý, tak kde ho můžeme získat? Přirozeně. Tak. Přirozeně, asi přirozená cesta je nejlepší. Vytváří se v kůži, ale v našich zeměpisné šířce pouze v měsících květen, červen, červenec, srpen. Pak konec. Mm. A ještě musíme splnit další dvě podmínky. Musíme nechat sluníčko na naši pokožku dopadat, to znamená neošetřovat pokožku opalovacím krémem a vyběhnout ven v tílku a v kraťasech například, pokud se zrovna nejsme příznivci opalování, ale to by nám kožaři dali. Tak jsem to chtěla říct, to by, to by neradi slyšeli. <laughs> Takže já vždycky říkám pacientům během dopolední hodin, a na večer. Určitě ne mezi 10. a 14. hodinou, kdy to sluníčko opravdu pálí a je tam nepříznivé ultrafialové záření ve velké míře. Mm -hmm. Takže to je vlastně. A v těch potravinách, to jsme říkali, to sluníčko. Tak A teď ještě ty potraviny. Ano. Určitě tučné ryby, losos, streska, tuňák. Dost se v literatuře teď rozebírá, jestli losos divoký, anebo chovaný v sátkách? Já myslím, že každý je dobrý. E, potom vejce a mléko a mléčné výrobky. Mm -hmm. Tak to je docela hezká škála takový důležitý potraviny. A jak vlastně jaká je ta denní dávka, která je doporučená? Tak já bych to řekla raději v mikrogramech než v mezinárodních jednotkách, i když zmíním přepočet. U dětí úplně malých, tak tam máme 10 mikrogramů denně a potom starší děti, dospělí a seniori 15 mikrogramů denně. To je takový, takové jednoduché vodítko. Když bychom to chtěli přepočítávat na mezinárodní jednotky, tak tisíc mezinárodních jednotek je 25 mikrogramů vitamínu D. To je důležité, protože většinou, když jsem se dívala, tak když se prodávají nějaké doplňky, tak je to většinou v těch mezinárodních jednotkách. Tak dále pomůcka hodně pomůže. Moc děkujeme. A uh, už vlastně se říkala, že je rozdíl mezi dávkou u dětí. Uh, jak je to třeba u těhotných žen? Já bych asi. Uh úplně nenavyšovala, ale já osobně teda, když ke mně chodí gravidní ženy, tak se řídím laboratoří. Protože vitamin D tím, že je rozpustný v tucích, tak má sice tu příjemnou vlastnost, že vlastně ty potraviny nemusíme jíst úplně každý den, že se to v tom těle ta zásoba vytvoří a udržuje. Ale zase z druhé stránky ho můžeme předávkovat. Mm -hmm. Takže si myslím, že asi by bylo dobré v té graviditě se domluvit v laboratoři a jedno, dvě stanovení si zaplatit. Mm -hmm. A když mluvíš o těch stanoveních, tak protože já jsem zjistila s překvapením, že se dá otestovat, tak můj dotaz je, kde a, a u koho si říct, že chci si nechat změřit, stanovit hladinu vitaminu D. Tak buď si můžu zkusit říct svému praktickému lékaři, ginekologovi nebo eventuálně endokrinologovi, když nebude medicínský důvod, tak nám ale můžou zprostředkovat to stanovení v laboratoři. Kterou používají a my to vyšetření zaplatíme. Mm -hmm. A v podstatě každá slušná laboratoř vitamin D stanovuje. Nemusíme mít vlast, ten vlastní účinný vitamin D, 125 eh, hydroxylovaný vitamin. Mm -hmm. To dělá málo která laboratoř, ale stačí prostě vitamin D jako takový. A jak často se nechat testovat, teda, když už jsme o toho testování? No, já si myslím, že v podstatě, kdyby jsme chtěli mimo graviditu se testovat, že stačí jednou ročně, když hlídáme hladinu D z důvodu nějakého onemocnění u pacienta, třeba v osteologii, tak jednou za půl roku je dostatečná frekvence. V tom těhotenství bych ale udělala na začátku, pak bych teda nějakou dobu užívala tu suplementaci mm -hmm. a pak bych si udělala kontrolní třeba v třetím trimestru. A jedna ta možnost bylo, že můžu si nechat stanovit v laboratoři, že si to zaplatím a jak potom číst ty výsledky? Nebo jaká je ta mes? Eh, tak si... eh, úplně obecná mes, kterou propagují endokrinologové a osteologové je 75 až 250 eh, mikrogramů na litr. Mm -hmm. A eh, do tohohle rozmezí bychom se měli trefit všichni bez obavy z předávkování. Některé laboratoře ale mají ty normy trošku jinak postavené, tak pro úplné bezpečí může pacient použít tu laboratorní normu. Která je tam vlastně... Ta je napsaná na... na, na dostane výsledek ano, ano. a... A tam je to napsáno. Já se odkazuji na naši epizodu s paní docentkou Springer, kde jsme se bavili o těch laboratorních uh, limitech. A to je přesně takový ty hvězdičky, tak když tak poslechněte si tuto epizodu. Um, vrátím se zpět. Uh, už jsme vlastně začali nějaké ty vě, věkové kate, nebo kategorie dětí a těhotné uh, ženy a podobně. Ale chtěla bych se pobavit spíš o, o různých těch kategoriích podle toho, jak jsou hodně vystavené riziku nějakého nedostatku vitaminu D a začala bych teda zase u těch dětí tak u dětí vlastně nedostatek vitamínu D vede k poruše růstu, což nám jako vadí nejvíc. I ty mírné nedostatky vlastně nedovolují, aby ty děti dosáhly dostatečné mineralizace kostí a ten růst se může opozdit. Další moment u těch dětí je právě ta obrany schopnost, že jim to bude vadit ve vývoji a funkci imunitního systému. Takže tam bych řekla, že by šlo o velký průšvih. Mm -hmm. Nemusí vzniknout zrovna rachitída, že jo, jak jsme všichni informovaní, ale i ty mírné formy nedostatku vitamínu D, s kterými se bohužel setkáváme v dětské populaci hodně, mm -hmm. tak nám vadí. Mm -hmm. A těhotné ženy tam to má právě vliv i na to těhotnou ano. ženu, ale i na ten plot vyvíjející tam je to... Tam, tam to vadí dvou lidem na takže proto je to takové alarmující a v podstatě nedostatek vitamínu D, já nevím, jestli jste slyšeli to lidové rčení, že každé dítě stojí matku zub. Mm -mm, já tak jsem v podstatě při nedostatku vitamínu D dochází ke zvýšenému úniku vápníku. Z kosti a ze zubu u té maminky. Ano. Dítě samozřejmě ten vápník zapracuje, tam jako se ne, nepotýkáme s nějakou zvýšenou hladinou vápníku v krvi, ale je to škoda. Hmm. V situaci, kdy ženy můžou být dobře vyživený a můžou užívat třeba i suplementaci, hmm. tak si myslím, že bych k tomhle docházet nemělo. Jsou země, kde u těhotných paušálně dodávají vitamin D jako jednorázovou jednorázovou suplementaci. Mm -hmm. Například Francie. Mm -hmm. A tady bych jenom vzpomněla, že jsme mluvili o těhotenství a o jodu, takže vlastně i ten, ten jod jako endokrinolog, že bychom zopakovali, aby ženy nezapomínaly těhotné ženy ještě na suplementaci jodem. Ano, varovný prstíček, tak. 250 200 až 250 mikrogramů jodu na den. Mm -hmm. Docela vhodný je užívat nebo takhle, pokud žena užívá těhotenské vitamíny minerály, tak tam obvykle doporučujeme jenom tu jednu tabletu jodidu, mm -hmm. ale pokud je neužívá, tak dvě tabletky plus to, co přijme s travou. S travou. U toho jodu je zákeřné, že vlastně maminky se bojí solit, že jo, a Kuchyňská sůl je zásadní zdroj jodu pro naši populaci. Mm -hmm. Tak a teď se vrátíme k našemu tématu, našemu tématu, to je vitamin D. Co vitamin D, nedostatek vitaminu D a seniori? No, tak tady je to, musím říct, lidově velký průšvih. Mm -hmm. Pokud máme v ambulanci seniora uděláme mu hladinu vitaminu D, tak většinou se do normálních hodnot nedostaneme. Skoro bych řekla, že jsem neviděla seniora, který by měl normální hodnoty. Když je vlastně hladina vitamínu D pod 30, 30 nanomolů na litr, no. tak dochází ke snížení svalové síly, což je u těch seniorů, který vlastně ztrácí no. svalovou hmotu podstatný a může tam být větší náchylnost k pádům, což v tom seniorském věku může výstky mobilitě jak předčasnému úmrtí. Mm -hmm. A potom ještě se mi nabízí osteoporóza nebo tohle riziko. Osteoporóza samozřejmě ta to riziko pádu ještě umocní, ano. protože tam obvykle dojde k nějaké osteoporotické zlomenině a to je ta cesta k té imobilitě mm -hmm. zlomenina. Krčku, kosti stehení, zlomeniny obratlů. Mm -hmm. Opravdu není, není to výjimka. Výjimka. Mm -hmm. Často se s tím setkáváme. A takové ty nepoznané formy osteoporózy ty jsou mezi seniory velmi časté a netýká se to jenom žen, potom v 70. roce věku už je to problém i mužské mm -hmm. populace. Mm -hmm. Takže vlastně na to i, aby rodina dbala, když má v rodině seniora, tak myslet na to, buď si nechat změřit tu hladinu, anebo vlastně koupit. Koupit, anebo paušálně dbat, aby ten člověk správně jedl. Mm -hmm. Aby se nevyhýbal například ty oblíbené, že jo, řešíme hladinu cholesterolu, tak ty vajíčka ne, že jo, ano. no pak nám z toho vyjde, že ani mléko ne, mm -hmm. a, a jsme tam. Mhm. Mm pak ještě takovým tím se uh, rizikovým obdobím je období menopauzy u ženy. Tak tam taky hrozí nějaký. Tam právě nedostatek. hrozí ta postmenopauzální osteoporóza, ale hrozí i nárůst insulinové rezistence vlivem nedostatku vitamínu D, což vede u, pr u predisponovaných osob k cukrovce. Co Netýká rozumím. se to jenom žen, hmm. týká se to i mužů. No a v tom, řekněme, kolem té menopauzy. Uh, už se zvyšuje podle mě i riziko těch onkologických onemocnění, protože ten organismus je starší, už ta obrany schopnost není tak výkonná. Když ji ještě snížíme nedostatkem vitamínu D, což je zbytečné, tak samozřejmě to může výst jak k onkologickým onemocněním, tak k autoimunitním onemocněním a tak vlastně problémům charakteru únavového syndromu, že ty infekce. Stále útočí a to tělo už se tak ne, efektivně nebrání. Mm -hmm. A co takové ty různé dietní návyky, vegetariánství, vegánství, to je změna životního stylu, tam taky asi si myslím, že to je. Ryzika. Já si myslím, že pokud teda nechceme jíst maso, tak asi jsme eh, mohli být vegetariáni, ale doporučila bych tam ty vejce a mléko a mléčné výrobky zařazovat. Potom bych doporučila dbát na dostatečný příjem různých semínek, ořechů a nebo aspoň olejů, které jsou vylisované z těchto potravin. Hmm. A takže jsme se bavili teď o těch rizicích nedostatku vitaminu D, e, řekli jsme potraviny a když by jsem se chtěla rozhodnout pro nějaké doplňky stravy, které nebo koupit si vitamin D, tak můj jednak jaké, podle jak se orientovat v lékárně a pak ještě mám dotaz kapky nebo tablety? Tak, kapky nebo tablety, to je věčné téma. To úplně, já mám radši kapky, ale může to být individuální. U těch kapek doporučujeme nakapat na chléb, zamáznout máslem. Ideálně se to vstřebává. Tabletky budíš, ale zacházet s tím obdobným způsobem, aby tam prostě v tom jídle byl tuk a klidně to můžu brát po jídle. Mm. E, trošičku se nabízí otázka, že jo, jestli ráno nebo večer. Chtěla jsem se zeptat. E, na internetu kolují články o melatonínu a o tom, jak prostě se nám bude špatně spát, když to Dčko budeme brát večer. Já bych řekla hlavně někdy, kdy se na to vzpomenu. Mm -hmm. jo. Samozřejmě můžu vzít po snídani, můžu ale vzít po té večeři, protože obvykle většina z nás nechodí spát po večeři, že? Mm -hmm. Takže když si uděláme večeři třeba kolem sedmé hodiny, tak tam je ještě dostatečný prostor uh, vlastně mezi tou večeří a spánkem. Možná ještě důležitý říct, že vitamin D je vitamin, který je rozpustný v tucích a právě proto pro toto máslo, nebo, ano. nebo vlastně spíš jako s potravou, ne, nejíst nalačno. S tučným, s, tučným s tučným jídlem. Mm -hmm. A dobré je ještě doplnit vitamin K2 k tomu. Mm -hmm. Ten je taky na předpis nebo je se dá volně koupit? No, teď se množí volně prodejné preparáty, které spojují oba dva vitaminy. Aha. E Možná by to byla dobrá cesta, zvlášť, eh, zvlášť pro ty eh, postmenopauzální ženy, ale myslím si, že asi pro všechny, když se nad tím tak zamyslím. Mm -hmm. A kupovat v lékárně nebo no, spíš nějaký. Já bych raději v lékárně, protože mně to přijde pořád v takové seriózní prostředí, ty lékárnici a lékárničtí laboranti nebo farmaceutičtí laboranti jsou opravdu odborníci na svém místě, dostatečně vzdělaní, poradí a většina z nich dbá i na to, aby objednávali preparáty od slušných firm, protože jakmile není ten preparát registrovaný jako lék, tak v podstatě není zaručeno, že v v těch kapičkách nebo v těch tabletkách nebo v čemkoliv jiném, je deklarovaný množství té účinné látky a mm. že tam vůbec nějaká ta účinná je. látka je. Mm -hmm. K těm formám ještě jsem si vzpomněla na docela šikovnou formu vitamínu D, která se mi dostala do ruky, a to byly takové papírky, které se rozpustí v ústech. Mm -hmm. Tak to je zajímavé. Byly když takové žvíkačky nebo takový, tak, No taky, tako že ve spojení s vápníkem. Mm -hmm. A to je taky dobrá strategie užívat vitamin D s vápníkem a hořčíkem. Chtěla jsem se zeptat na no ty kombinace, to znamená vápník to se mi tak nabízelo, ale jsou ještě nějaké jiné vitamíny, které, bohužel spousta seniorů je ohrožena, ani ne tak nedostatkem vápníku jako nedostatkem hořčíku. Mhm. A tam se doporučuje ty minerály užívat oba. Protože se ve svém účinku v podstatě pak ten preparát potenciuje. Takže můžou se vzít najednou. Můžou si to vzít najednou, tím pádem na to nezapomenou. V tomhle případě, ale pokud e, užívají ráno nějaké léky, třeba typu e, Letrox Eutyrox mm -hmm. a jiné, například léky proti překyselení žaludku, Dobře. E, tak by bylo lepší ten vápník a hořčík užívat raději večer, anebo opravdu striktně po té snídani. Uhum. aby jsme to neužívali na jednou. To jsem řekla jenom na namátkou, tyhle léky můžou být i jiné léky, které se prostě s těmi dvojmocnými jonty, vápníkem a hřičkem užívat nesmí. Uhum. Možná ty první byly na štítnou žlázu. Ty první byly na štítnou žlázu, ale třeba ty léky proti překyselení žaludku m, užívá velké procento ano. populace. Obzvlášť jako v těch vyšších věkových kategoriích. Uhum. A nějaký třeba léky na tlak... Lékům na tlak to Nevadím. si myslím úplně nevadí, ale třeba to vadí Holost. antibiotikum typu tetracyklíny, léky na cholesterol, tam zase by se nemusel ten vápníka horšík dobře vstřebávat, uh -huh. jo, když by se to potkalo. Ale ty léky na cholesterol je dobrý fakt brát před spaním, takže tam se to potkat nemusí, to můžeme nějakým způsobem. Od sebe oddálit. Takže kupovat v lékárně a vlastně tam i říct, případně, když si jdu pro léky, když mám třeba na to překyselení, tak říct a používám vitamin D, tak jak to je s tím třeba novým lékem, když mi lékař... Přesně z... tak, protože tam jsou odborníci, kteří mají potenciál nám poradit v tom konkrétním případě, takže si třeba hmm. přinést seznam užívaných léků a požádat paní magistru nebo paní laborantku, aby se na to podívala a poradila. Hmm. A je i nějaký vitamin D, který je na předpis a radí je to, Jsou to právě třeba ty kapky, Vigantol a potom to jsou ty vlastní účinné formy vitamínu D, ty jsou v preparátu Rokaltrol mm -hmm. a to předepisuje endokrinolog, nefrolog a možná je tam ještě nějaká další specializace. Tam už je potřeba opravdu velmi přísně sledovat ty hladiny vitamínu D, aby nedošlo k předávkování, protože to je přímo ta účinná forma a my vyřazujeme mm -hmm. ty regulace ty uh, vlastně systémy, které nám zaručují, aby jsme se tím vitamínem D neotrávili. Když to řeknu lidově, tak tím vyřadíme. Jo, a tím jsem vlastně naběhla, protože jsem se chtěla, jsme se bavili do teďka o nedostatku a co v případě, nebo jestli se můžeme předávkovat vitaminem D. Samozřejmě, že můžeme, proto vlastně ty y, hodně účinný formy jsou vázaný na lékařský předpis. Ale já musím říct, že za svoji 25-letou medicínskou praxi jsem neviděla předávkování vitaminem D. A dokonce jsem ani neviděla nikoho, kdo by měl 250 a víc y, jednotek na nanomol na litr, v Ano. Krvi. Mm -hmm. No, právě jsem se chtěla zeptat, jestli je, jak to poznám, že jsem předávkovaná, ale vypadá to, že asi nehrozí, že jsme už teď by Oni ty příznaky, oni ty příznaky jsou nespecifické, jo? Mm -hmm. Nevolnost, zvracení, apatie, taková celková nevůle. Eh, Těžko by úplně pomýšleli na to předávkování vitamínem D, i když kdyby jsme se obrátili na lékaře a řekli mu, že užíváme ty a ty přípravky a v jakých dávkách, tak ho to napadne. Mm -hmm. Proto je třeba dobré vědět a mít napsáno, i které používám doplňky výživy. Protože když pacient přijde a neví vlastně, co bere, tak potom nemůžeme zasáhnout. My jsme na to zvykli v těhotenství, že ty ženy mají, a ginekolog se na to vyptává, případně endokrinolog, ale u těch takových běžných, já se k peru, nějaké vitamíny, že jo, a je dobrý, tohle je třeba dobrý, jako vědět, to jsem si teď, bylo i aha moment pro mě mít se psaný všechny ty vitaminy a doplnky, které používám, protože na některé se třeba člověk ani nespomene. Um, Může nedostatek vitaminu D přispět i k nějakým zdravotním problémům? My jsme se o nich bavili už jako v úvodu a už bych možná se, bych je prosila vyjmenovat a pobavili bychom se o nich konkrétně postupně. Tak, Myslím, zkusíme, to, zkusíme to nějak sumarizovat. Takže jsou to poruchy růstu a kvality kosti a s tím souvisí v dospělosti osteoporóza. Mm -hmm. O křivici a osteomaláci se zmíníme jenom okrajově, protože to není problém naší populace, mm -hmm. když to ta osteoporóza je civilizační choroba, která mm -hmm. vadí a v populaci je spoustu nepoznaných forem mírnějších nebo nediagnostikovaných. Mm -hmm. Dále je, je to balík problému, který souvisí se snížením obrany schopnosti. To můžou být onkologická onemocnění, můžou to být autoimunitní choroby, taky celý velký balík problémů, a můžou to být časté opakované infekce, vlastně celkově snížení mm. imunity, a může to vést i k takzvanému únavovému syndromu, s čímž přichází mnoho pacientů a strašně špatně se to diagnostikuje a řeší. Mm -hmm. Takže opravdu to nechat si změřit hladinu je zásadní, když třeba jsme víc unavení nebo, já nevím, časté infekty. Halo. Pomyšlet na tohle? Ano, ale já budu ještě v tom výčtu pokračovat. No, aha. Další zásadní moment je vliv vitamínu D a jeho hladiny na inzulínovou rezistenci. Inzulínová rezistence, ta nám může vadit v mnoha směrech. Jednak to samozřejmě vadí u všech typů cukrovky, protože to zhoršuje šanci na správnou kompenzaci, ale může to vlastně urychlit vznik cukrovky u predisponovaných osob, hlavně diabetu druhého typu, ale vadí to u, zase u každého typu cukrovky, včetně třeba těhotenské, sekundárních typů diabetu, vadí to vždycky. Dále, u žen, které mají syndrom policistických ovárií, tak je insulinová rezistence zásadní moment, který ten vlastně ten celý syndrom vyvolává. Takže to vede k poruchám plodnosti. Mm -hmm. Nedostatek vitamínu D. A u civilizačních chorob vlastně tím, že se ta insulinová rezistence zvýší, tak to vede ke vzniku metabolického syndromu, o kterém budeme mluvit jindy. Mm -hmm a má vliv i nedostatek vitaminu D, třeba i na takovýto nálady, jak se bylo řečeno u syndrom, tak náladu nebo na nějaký duševní zdraví přímo, to se dneska skloňuje. Určitě, když budeme unavení, nevýkonní, tak samozřejmě z toho budeme stresovaní, protože nezvládáme ten svůj náročný životní styl a zase to u predisponovaných osob může výst k anxietě, k depresi, a vlastně i k duševní, nebo může to uh, usnadnit uh, manifestaci duševní choroby, že jo, třeba uh -huh. té deprese. Se, že se projeví. Uh -huh. A jsou nějaké zdravotní stavy, které mohou naopak ovlivnit, uh, že vlastně ta absorpce nebo zpracování vitaminu D je nekomplikovaná nebo že to se znemožňuje? Určitě, to je správná otázka. Jednak vlastně celý jaký nesnášenlivost lepku, to jako s tím se setkáváme velmi často. A právě je to autoimunitní choroba, takže u těch predisponovaných osob to ten deficit vitamínu D buď vyvolá, anebo zhoršuje pokud ten pacient o tom neví, nedrží bezlepkovou dietu, tak tam vlastně ta porucha střebávání může být docela docela významná. No a pak to jsou samozřejmě nespecifické střevní záněty a vůbec všechny zánětlivé onemocnění střev. Tam, kde se živiny špatně vstřebávají, tak se nevstřebává ani ten vitamin D. A pro mě bylo teda překvapením i nedostatek vitaminu D a nádorová onemocnění. Proč se to tak děje? To Co je právě vysvěřit? přes ten systém obrany schopnosti, protože nádorové buňky vlastně vznikají v každém lidském těle každou sekundu, ale naše obrany schopnost je zvládne zlikvidovat. Bílé krvinky to za nás vyřeší. Ale jakmile ta naše obrana, ty naši vojáci, ty bílé krvinky umdlévají v tom boji, tak může dojít k tomu, že nějaký ten nádor vyroste do takové míry, že už se s tím ta obrany schopnost nevýrade a v tu chvíli se projeví to onkologické onemocnění. Mm -hmm. A ještě mě přijde velkým trápením právě ta Osteoporóza, tak jestli ještě k tomuhle bychom se tomu víc nepověnovali, jako spíš nějaká doporučení pro, pro posluchače, protože to je opravdu od těhotný. Ta, ano, není to jenom úplně o tom vitamínu D, i když to je zásadní, takže hmm. každý by měl dbát na kvalitu stravy a na dodávku vitamínu D minerálu. Dále by se pacienti a pacientky, které jsou ohroženy osteoporozou, u těch pacientek to bývají štíhlé, gracilní ženy, ženy, u kterých brzo ustane menstruační cyklus, například kolem toho 40. roku věku, ať už z důvodu nějakého onemocnění nebo operace. A potom teda i starší muži, by měli dbát na, jak jsem říkala, na stravu. Pozor na alkohol a kouření. To určitě vede ke zhoršení kvality kosti, na příjem kofeinu. Ona v podstatě, osteoporóza je civilizační onemocnění. A dál na osteoporózu velmi vadí nečinnost, imobilita. Mm. Prostě, když se nehýbeme, nezatěžujeme kosti a svaly, tak tělo e, vyčerpává ty minerály z těch kostí, protože jak si ty má pocit, že ty kosti nepotřebuje, že jo, mm -hmm. že se obejdeme s menším Krty. množstvím kostní hmoty. A směrem k dětem je strašně taky důležitá výživa a příjem vitamínu D, protože asi do 30. roku věku se rozhoduje o kvalitě kosti na celý život, to už pak nedoženem. Takže děti, když nám nepijou mléko, pijou nám energetické nápoje s vysokým obsahem kofeinu, až na Hranici toxicity, tak už si vlastně vyrábí všechny předpoklady k osteoporóze do mm -hmm. budoucna. Mm -hmm. Tak to byla velice důležitá vsuvka do našeho rozhovoru. A můžeš dát nějaké konkrétní rady pro posluchače, jak by se měli postarat o dostatečný příjem vitaminu D a nějaké prevence, aby toto všechno, o čem jsme mluvili, se nedělo? Tak já bych začala tou stravou. Tak mléko, mléko, mléčné výrobky. Mm -hmm. Vejce byly dlouhou dobu v medicíně ostouzený, ale myslím si, že jedno vejce denně nikoho nezabije, mm -hmm. naopak každému poslouží. A ryby. Mm -hmm. A to je úplně jedno, jaká forma té ryby. Můžou být i rybí pomazánky. Spousta dobrých pomazánek se nechá udělat třeba z uzené makrely, která je cenově i množstevnostně dostupná pro každého. Mm -hmm. Takže spíš neříkat, že ryby jsou drahé a že si je nemůžu dovolit, spíš hledat ty formy. Uhum. A co takové různé typy olejů jsou dneska dostupné? Úplně fantastická věc. Do zeleninového salátu, úplně skvělé, mají, ty oleje mají většinou zajímavou chuť, uhum. takže určitě použít jako dochucovadlo a nepodceňovala bych ani semínka a oříšky. Jo, taky do a je třeba, to ne? ano, anebo i na, na zobání místo hmm. bramburku. A je to jedno, Bramburtu. klidně i naše, lískové, hmm. vlažské, nemusí to být nic exotického. Mm -hmm, mm -hmm. A k těm olejům se ještě vrátím. Je jedno, jaký třeba nebo se zaměřit třeba lněný. Já bych ty oleje vystřídala. On každý má nějaké výhody a nevýhody, jiné, trošku jiné složení, spektrum těch mastných kyselin. Takže chuti. dle chuti a střídat. Mm -hmm. Já moc děkuji, bylo to naprosto vyčerpávající, já úplně jsem nadšená, do si koupit vitamin D, nebo já ho mám doma, ale tak já moc děkuji ještě jednou, budu se těšit zase příště, jak jsme se domluvili právě na ten metabolický syndrom. A... Také se budu těšit. Takže nasledanou. A milí posluchači, děkuji vám za to, že jste s námi a doufám, že dnešní rozhovor a informace v něm byly pro vás přínosem. Připomínám, že všechny epizody podcastu jsou na webových stránkách bezmoc.cz. a aby vám neunikla žádná nová epizoda, přihlašte se k odběru našeho newsletteru. Stačí zadat jenom e-mailovou adresu. Mějte klidné dny a nezapomínejte, že nemoc není bezmoc.